Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a zdravím vás odsuď, nebo vítám vás odsuď z NC Boxu opět. Je, yeah, vítejte u dalšího videa. Toto video vychází spíce, spíše víceméně méně z nutnosti, protože nestíhám aktuálně teď několik dní streamovat. No, kdybyste, kdyby vás to zajímalo, tak teď je půlnoc a to je právě momentálně... Teď čas, kdy se dostávám teprve k počítači, Mám toho teď mnoho, ale brzy, brzy se to zase změní. Každopádně, proč se tu uh, odsud hlásím, no řekl jsem si, že by nebylo špatné uh, se zase ozvat po další době. Uh, jinak, jak vidíte, naposledy jsme si ve streamu získali kontroler, takže již jede v plném proudu, na to se můžete těšit příštím streamu. Budeme dělat pravděpodobně i autocrafting nějaký a tak dále, ale to není o tom o čem bych chtěl tu teď momentálně mluvit. Kdysi dávno, kdysi dávno mi psal můj, řekl bych, snad dá se říct, věrný fanoušek, ne fanoušek, věrný divák, fanoušek je asi silné slovo, Ben Yeti, a doporučoval mi tu jednu OP střelnou zbraň z modu Tinkers Construct a je fakt, že když si budeme chtít více hrát s modem Draconic Evolution, tak potřebujeme likvidovat draky, které si spawnem. A jelikož je Fendu aktuálně Mobtrapka, respektive Ender farma, tak hrozí nebezpečí, že bude poškozena. Proto potřebujeme nějakou hodně silnou zbraň, hlavně střelnou zbraň, kterou budeme moct likvidovat draky víceméně instantně. A i když máme tady dragonový meč, který, sice ten první týr, ale i tak, který má nějaký 40 atak damage, což je celkem slušný, ale není to úplně, úplně až tak silné, jak by, jak by jsme potřebovali a hlavně to není střelná zbraň a chytit s tím draka není zase taková sranda. Proto na jeho doporučení a podle jeho návodu si dnes vyrobíme střelnou zbraň. A on mod Tinkers Constructu má víceméně tři, když pominu házecí, házecí eh, hvězdici, tak tři zbraně jako takové. Jo, má, má, tady tři zbraně jako takové. A je to klasický eh, luk, pak je to eh, velký luk, který má pomalejší nabíjení, ale o to je silnější. A pak je to crossbow, která je eh, rychlá střílí rychle za sebou. A tu jsem se rozhodl, že uděláme, on mi psal o luku, potažmo o velkém luku, to je celkem jedno, ten má trošku větší attack damage. Ale já jsem se rozhodl pro crossbow, jelikož se mi zdá výhodnější v tom, že střílí rychle a ta bude pro nás, bude pro nás asi nejvhodnější. Co na to bude potřebovat? Je to poměrně dost jednoduché a když už člověk hraje chvilku déle na tomhle serveru, respektive když už hraje chvilku déle v Infinity, tak ty materiály získat není takový problém. Mám tady připravené Enderium a Signalium. Snad ho tady mám dost, mělo by mi to tak nějak stačit a samozřejmě nějaký aluminium brás, protože si musíme odlít formy. Jo, Formy, formy, formy. To mě připomíná, že já vlastně nemám připravené vůbec nic z těch form do začátku. OK, brkneme se na to, co tu po nás chtějí. Kříž, tak ten máme odlítý, to není problém. Eh, hlavu, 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 hlavu k rozbou. OK, tak počkej, tak to máme tady. Jo, já tady nemám. Aha, já tady nemám připravené žádné paterny. Tak se na tohle podíváme. A, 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 počkej, to je, to vím, že to jsou styky, ok, tak to uděláme ručně. To vím, že to jsou styky a že to je vůd jako dřevo. Ok, tak a takhle. Takhle jinak emíčko je paráda, já jsem tak za ní strašně rád, že už konečně jsme se k němu dostali, dohrabali. Tohle je skvělá věc, když už člověk může takhle Ježíš, Ježišmarja, tak, tak jsem se na něj těšil tak jsem se na něj těšil a konečně jsme se k tomu dostali. Tak, crossbow limp pattern, fajn. Pak tady máme tělo, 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 tělo budeme potřebovat, ano, budeme potřebovat um, um, Browstring, string, což jsou vlastně, což jsou vlastně tětiva, jestli jest to říkám správně. A, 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 to máme, to máme, jo, a ještě potřebujeme fletching, fletching, což jsou vlastně pírka. To je víceméně všechno, z těchto těch věcí eee, nemám kobyl, ok. Koblíček, koblíček, počkej, kobyl, mám tady nějaký, ehm, jasně. Já ho mám tak málo, že se mi nezobrazuje, nezobrazuje na začátku, jelikož mám třídění podle množství temů. tak. Kobyl, musíme si udělat formina limp, tak. Formina tělo, tak. A to je vlastně všechno z těchto těch forem. Tyhle už se odlívat nebudou. Tak, OK. Takže, pro tohle mám to nastavené. Aluminium Brass mám to nastavené. Aluminium brás, tak pojď. Pojď, formičko, pojď do mě. Fajn. Tak, druhá forma. Um, tohle můžeme tak vyhodit. Tohle můžeme pak vyhodit. Budeme potřebovat kříž, budeme potřebovat uh, tenhle Tool a to je vlastně všechno a tohle máme. OK, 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 aby jsme se do toho nezarabali. Tak, hlavu, respektive, jo, hlavu, hlavu kuše uděláme ze signália, jelikož signálium by to mělo být nejlepší materiál pro zbraně, když nejsem si s tím úplně jist, ale předpokládám, že to asi ano. A OK, to můžeme odlít. Tělo udělám taky ze signália, aby jsme to měli kompletní, No tak vytvrdni, tak tělo uděláme taky ze signály. Mělo by nám to být přesně, jestli jsem to počítal správně. Jo, signálu mi je pryč. Jo, přišlo to úplně přesně, takže jsem počítal opravdu správně. A máme tady tělo, máme tady hlavu. Potřebujeme tětivu udělat. Jo, Anton, mám tady připravené stringy. E, měly by být nejlepší stringy s nedrpavou pavouků, z těch ohnivých. A jelikož já jich tady... Já jich tady... Jo, zlobí mě emíčko, ne, ne, občas mi nejde T. A není to klávesnicí. Jo, to rozhodně ne. Musím ho mačkat, no, fakt mi ne, nejde. A myslím si, že fakt to není klávesnicí, protože... Jo, tady ho psát můžu. Ale v emíčko z nějakého důvodu mi nemůžu psát T. Já mám strach, že mi to... Už, už to jde. Nevím, jestli to je nastavení, malte blbost. No, fajn. Flame stringy máme. To je z natury, z ohnivých pavouků. OK. Tak. Flame stringy, flame stringy to už se bude dělat tady, že jo? V part builderu. OK, takže flame stringy z toho uděláme. E, ne, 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 <laughs> počkej, počkej, počkej. Teď jsem trošku zmaten. Jo. Jasně. Tak, tady. Jo, potřebuju. Jo, jasně. A, ah, má chyba. Tady, Brow String, z toho se dějí Flip Stringy. Tak, Firy Brow String. Měl by to zažírat, myslím, tři nebo čtyři. Teď nevím, kolik tam byla ta cena. Jo, tři. Valid materiál. String, Enchanted Fabric, Enchanted Fabric, hmm, zajímavý. A Flame String. No, takže Flame String jsme použili. Fajn, ty můžeš šít a fletching. Na to je zase několik možných způsobů. Pírka, slime crystal, slime leaves a oak leaves. Nevím, jestli je silnější slime crystal, ale použijeme slime leaves, protože mi byly doporučeny. A jo. Ja. Tak, slime leaves. A to by mělo být i... Z těchto věcí všechno. Já můžu složit dohromady. Můžu složit dohromady kůž jako takovou. Jo, ještě nemám kříž. Je, já, já zapomněl na kříž. Sakryž, kolik ten stojí? Tři. Tak ještě tři signály. Naštěstí, naštěstí. počkej, jde to. Raz, dva, tři. Tak. A můžeme tam položit. Ty obrazovky jsou super, že se z nich dá přímo brát. Naštěstí topíme pyrotem. Takže by to mělo být celkem rychle. doufám, určitě. Jo, jo, je to, je to, je to, je to rychlý. Víceméně, víceméně dost. A kříž mám tady. OK. Na něj bych úplně zapomněl. <laughs> stává se, stává se i v lepších rodinách. Pojď. Tak, tři ingoty. Fajn. Kříž bude moc taky uklidit, ten už nebudem potřebovat k ničemu, jasně. Tak šup a šup. A teď to můžeme, teď to můžeme konečně složit dohromady, takže kříž, aha, on se to skládá špatně, tak dobře. Dáme to ručně hlava, tělo a fiery bowstring. No, máme tady a tak 11 ruční, aha, tady jsou upravené nějak ty útoky. Já jsem se to zkoušel v kreativu, ale to nebylo, pět a půl srdíčka, to nebylo, to nebylo kolik, a tři modifiery to nebylo v expert modu, takže uvidíme, jak moc je... Oh, dostali jsme Tinker Achievement, je. Yeah. Aha, super. 11 tak damage. Hmm. Zajímavý. To nebylo v expert modu, takže tam se to chová trošku jinak tyhle ty věci, ale OK. Teď by to nemělo mít co střílet. Fajn. Jaká je tam přesnost? To nepíše vůbec nic? Durabilita, draw speed 0,25 a draw speed 12,6, ale přesnost tady nikde nevidím. OK, no nevadí, signál by měl být nejlepší, fajn. No, jdeme dál. E, teď se musíme vyrobit šipky. Šipky, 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 ty máme tady. Na ně potřebujeme fletching, ten máme, a potřebujeme na ně Bolt Core. A ten se vyrábí zajímavým způsobem. A to tak, že se odlieje e, tyčka z materiálu, z kterého chceme ten bolt, což je vlastně ta hlava. A tu uděláme sendery. A měla by stát jenom jeden. Jo, dokonce 0,5, OK. Takže nám ještě senderium nějaké zbyde. Tak udejme tyčku a ta by pak se měla... Okay, tak. Ta by pak se měla zalít nějakýmkoliv metalem. Nevím, jestli to půjde aluminium brásem. To je asi blbost, protože aluminium brás z toho dělá formy, že jo. Takže to je nesmysl. Takže tam použijeme něco jiného. Použijeme tam železo. Jelikož toho máme tak jak nejvíc. Já tam rozpustím, nevím jestli ingot jeden, možná tam dáme dva rači. Nevím kolik to zažere ingotu. Železo by mělo být to relativně rychle. A právě když se to zalije jakýmkoliv metalem, jakýmkoliv železem, nebo, nebo jak bych to nazval, tak by nám to, prošlo nám zmizelo nejko, oh, už je tady, tak by nám to mělo udělat bolt core z materiálu, který jsme tam použili, což je v našem případě Enderium, které by mělo být na šipky, i na šípy, nejlepší. Tak, molten iron, tak teď uvidíme, jestli to funguje tak, jak, jak, jak by mělo. Když to zaliju, tak nám to udělá... No, jo. jo. Enderium bolt. Oh yeah, fajn. No a teď to spojíme dohromady s tím Slimeleaf Fletchingem, což je tady a tady a dá nám to. Aha je to tady upraveno, jenom 70 čipek. Půl srdíčka, hm zajímavý. 12 srdíček. Tady je to fakt upraveno. To je zajímavý. To vážně ubírá jenom tak málo jo. Iron Bolts, jak to že Iron? Jak to že Iron? Jo, takhle. Už tomu, už tomu rozumím, jasně, takže ne zalít Ironem. To je mystifikace. nevadí, nevadí. Enderium tam ještě nějaký mám, já tam ještě nějaký přidám. Hm, tady to je to fakt nějaký. Úplně jinak. Tak počkej, Enderium tam přidáme. Hm, na to nám radši dvě nebo tři. Říkám no, v kreativu jsem to zkoušel, ale jenom, jenom e, v normálním modu, ne v expertu, takže jak vidím, tak tady jsou ty staty nějaké trošku jinačí. Signál na srdíček. Iron volts, No to máme no, to máme. Jo, ono to má totiž ironovou hlavu, což je špatně, to nechci. To asi nerozpustím žádným způsobem, co? Ne, to můžu asi rovnou vyhodit. Já si dám zatím sem aby mi tady nezavazili. A zkusíme to tady, zkusíme to tady zalít Enderium. Tak možná to byla ta chyba, že ono se to fakt musí vyrobit z Enderia a pak zalít ještě Enderium, aby jsme měli hlavu šipečky. Jo, tak já se budu muset ještě vyrobit, vyrobit nějaké ty slimy, slimy fletchingy, Tak, šup. OK. naštěstí jsem si těch listí udělal hodně. Tak, Enderium, čtyři Takže uděláme tyčku. Hmm. Zajímavý. Zvláštní takové celé. Tak to mi dej, to mi dej a polijeme to, polijeme to zase enderiem. Tak teď, teď by to teoreticky mělo udělat enderiovou šipku. Taková je teorie. Ono mi to totiž v normální modu dalo, dalo 90 a tak damage, jo, což je... Jo, Enderium Bolt, což je neskutečný to zabíjelo draka na dvě rány, no, tak teď uvidíme, teď uvidíme, teď, jo, teď už je tam 300, 308 šipek, tak to jsem dělal chybu, že jsem to položil železem. no a kolik máme teď tak damage? No, 96,5 srdíčka, no jistě, teď to je správně, ne železem, ale enderiem, pozor na to, no, fajn, tohle bychom měli, my to budeme moc hned vyzkoušet, my to budeme moc hned vyzkoušet, protože si to zkusíme na pár, na pár, já se tady jenom dělám trošku pořádek, na pár vidrech. Já teda nevím, kolik mám vidrhlav, ale myslím si, že bych jich měl mít relativně, relativně dost. Tak počkej, co vyhodím? Tohle vyhodím a tohle vyhodím. A ještě bychom tam mohli přidat 96,5 srdíčka, no, to je mazec, to je mazec. Ještě bychom tam mohli přidat nějaký mos na šipky, aby se nám opravovali. Jelikož máme dva modifiery. Ale já bych to nechal do streamu abyste mi potom poradili, jestli tomu zkusit navýšit modifery, jestli se dá ještě navýšit ten attack damage. To by nebyl úplně špatný nápad. Tak šup, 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 šup. A kolik máme vydrhlav? No zase, mi to nechce vzít téčko. To je, to je nějaká chyba. Teď jo, nejku. Možná ten auto search je špatně. Hele, 12 vydrhlav. To jsou čtyři, čtyři skeletoně. OK, to jde. Akorát si myslím, že to bude docela rychlovka s tímhletím crossbowem. Sválně, jakou to má? Nabito? Jo. Docela to. Střílí rychle. <laughs> 96 srdíčka. No, tak to bude mazec. To bude mazec. Jdem si. Já je nebudu spawnovat a stejně nahoře, to nemá smysl. Necháte tady poletovat. A spawnem si je dole. Uuu, šup. Jako vždy. Tady máme na ně dostatečný, dostatečné místo. Ačkoliv teda tady ten strop není moc velký, ale počkej, já mám vlastně kousek dál ještě. No, pať. Kousek dál, větší prostory, že jo? Já jsem kopal trošku víc, nekopal. A, si, a tamhle. Čekej, no tady. Všude je tady prostor. Tři vysoký a tady taky. Ok, tak je spawneme. Spawneme kluky tady ušatý. To by šlo. Tak, dáme je tady pěkně za sebe. Říkali jsme e, tři, že? Ne, čtyři vlastně. Čtyři krát tři je dvanáct. Čtyři, takže dva. Tři, počkej, abych to mohl. No, teď, teď už je to jedno. <laughs> máme čtyři, máme čtyři. Tak, pojďte kluci, Tady dostanete hlavičky pěkně. Šup, šup. Raz, dva, tři. Sakra. Sakra. To jsem ne nevychytal. Ono mi je to vzalo. I takhle. A? Ah! No nic no, taky nezabijem za raz. Kolik oni mají? 270. Jo, já já střížím špatně, viď? Tak teď. se netrefu, nebo co? No já vím, že jste tam bagnutý. No tak, dej mi to. Co teď? Kde je? Jo, tady jsou hlavy ještě. Počkej, <laughs> hlavy vykopem. Co teď? to nějak, to nějaký bok bugnutý. A nebo nepůsobí. Krozbou, to, to je nějaký podezřelý. Tak počkej. Jo, fakt se mi to prostřeloval pryč. Byl nějaký bug, to na ně, evidentně nepůso, nefungovalo. Tak to zkusíme, že <laughs> šipek tady. <laughs> tak to zkusíme ještě jednou. <laughs> Sice už máme jenom na dva. Ale OK. <laughs> to jsem to nevychytal s tím pokládáním vydrhlav. Vidr, <laughs> Mně nedošlo, že, že vlastně si to vezme, že si to vezme tímhle směrem. OK. <laughs> Hele, chyba má se člověk učí. A znovu a lépe tedy. Tak, jeden druhý, jeden druhý a teď. Šup a šup. No. Teď kluci. Má nějaký na sobě buff? Že jo? To nemývají normálně. Jeden, druhý. Co teď? Je ono to fakt na ně nepůsobí. Aha, to mě vůbec nedošlo. Tak to potom bylo. Oni potom mají nějakou ochranu proti střelným zbraním. Aj, ta Vida. No, jak nepoužívám střelné zbraně moc, tak mě to vůbec nedošlo. To nevadí, každopádně Pojďte šipky, pojďte, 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 za mnou. Ještě nemáme opravování. Ono, když si pak najdáme most, tak se nám budou opravovat sami, to vím. To vím i já, ale nechci si plítat modifiery. To vyřešíme ještě tak na streamu. v každém případě, v každém případě máme. Máme, máme hodně slušnou zbraň. Na draka je dělanou. Teda čtyři nedre hvězdy, super. Hodně slušnou zbraň na trakách dělanou, která má tedy velmi vysoký attack damage. Já, kdybych tady měl někde nějakou potvoru, která má hodně, hodně života, tak bychom to vyzkoušeli, ale <laughs> na Endermana s tím stejně trefíme. A všechny ostatní jsou poměrně, poměrně slabí. Dokonce tady nemáme ani... Kolik má vůbec villager, villager života? Moc ne. <laughs> Celkem málo. Electric track. Hmm, zajímavý. No, takže jako, ono, nemáme to v podstatě na zkoušet. vyzkoušet, no, teď si spahunovat raka nebudem. Ale měla by ta zbraň být hodně, hodně, silná, no, jak vidíte, tak když že dáme na jednu ránu, úplně v pohodě. Ale tak to, toho bychom dali i naším mečem. No, já si myslím, že dobrý. Sice to nedopadlo úplně, jak jsem chtěl. To v žádném případě. Ale 0,49 srdíčka. Critic Damage Bonus. Hmm. Ale OK. Máme tu zbraň. To jsem slíbil, že ji, si ji vyrobíme. Takže já děkuji, že jste si dívali. Bylo to takové trošku kratší videjko na moje, na moje poměry, ale budiš. <laughs> snad se vám to aspoň trošku líbilo. A já se na vás těším hlavně na nějakém ze streamů. Doufám, že už zítra bude stream. Já ho samozřejmě ohlásím trošku dopředu. Tak snad, snad to nebude tak tak dlouho trvat, než se k tomu dostanu. Ok, mějte se moc hezky a ahoj, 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 ahoj. Ahoj. ahoj.